teda Tomáše Hermana, tak to je antropologické exemplární. Já se musím dožít tady ještě připomenout, kdyby tady nám úplně některého jsem dnes. Jakýmsi imaginárním obrazem, do kterého my se snažíme napasovat tu přírodní realitu, kterou vidíme. Ale na tu otázku se můžeme dívat i jiným způsobem. Co jsou muž a žena? Jsou to protiklady? Nebo se doplňují? Případně tvoří jednotu? A můžeme se na to dívat ještě jiným způsobem. Co jsou muž a žena? A můžeme se odpovědět, že jsou to pár. A víme vůbec, zda je muž a žena. Není to jak v tom čínském symbolu Yinu a Yangu, že v každém muži je trochu té ženy a v každé ženě trochu z toho muže? No vidíte, těch otázek, těch směrů, kde se naše myšlenky můžou ubírat, je opravdu mnoho. A já jsem rád, že se tady sešla pětice, zatím čtveřice odborníků z disciplín, kteří se budou nyní nad těmito otázkami zamýšlet a které bych nyní rád přivítal. Víte, jak pan profesor Petr Weiss ze svého sexuologického ústavu první lékařské fakulty Univerzity Karlovy. Já potom magistr Halina Šinková z kriminalistického ústavu, pan magistr Miroslav Jašurek z Institutu sociologických studií Fakulty sociálních věd. To jsou hosté a za domácí dnes na kuchyní katedry docent Vladimír Sládek, kterému bych rád předal slovo a který naši diskuzi zahájil. Dobrý večer. Na mě přibyla povinnost přivítat naše přednášející a přivítat hlavně vás diskutující a posluchače na našem tradičním mimořádném semináři tradiční, protože už je to po druhé. A doufám, že to bude stejně jako poprvé, stejně úspěšné. Já tu nejsem ani tak za odborníka, jako spíš za člověka, který by mohl tu diskuzi nastartovat, který by mohl vůbec otevřít. Protože zdá se mi, že asi kolegové budou mít problému, co je to muž a žena, toho říct mnohem víc. Na druhou stranu, mohl bych je aspoň trošku popíknout některými tezemi, na které jsme z pohledu biologického antropologa nebo biologické antropologie vlastně vyšli. Už jsme konečně státí pět. Takže vítám ještě posledního. Už je nás opravdu kompletní pětice. Zrovna nás vzácný host, doktor Marek Váka,
z Ústavu etiky 3. lékařské fakulty. Já vždycky s oblibou říkám, už nikoli devaterál, ale devaterál na druhou řemesel. Takže jsme už konečně kompletní, teď ta diskuze začne dávat teprve ten pravý smysl. Já začnu příkladem. Představme si, že jsme v roce, že jsme v 80. letech v Dolních Vesmenicích, kdy Bohuslav Klíma a jeho tým odkrývá první kosterní kousek pozůstatku graveckého lovce, který později dostává číslo Dolní Vesmenice 13913. Překvapení všech badatelů a exkavátorů se zjistilo, že tam nedaleko ležel druhý nález, Dolní Vesmenice 14. A ještě k většímu překvapení uprostřed mezi těmito dvěmi nálezy, takže Dolní Vesmenice 15, jeden z nejenigmatičnějších nálezů vůbec paleolitické archeologie a paleolitické antropologie. Jsou to nálezy, které otevřely antropologům oči a jak si ukázali, že budeme muset změnit pohled na to, co je pohlaví, co je muž a co je žena, jak tohle pohlaví budeme identifikovat, dokonce je to postavilo před otázku, jak slabé jsou naše metody odhadu pohlaví pomocí kostry. Ne, že by to byl první nález, jsou nálezy z Mediterány, z jeskyně Grimaldi, které vykazují podobné prvky, ale nikdy se to nesetkalo s takovou koncentrací znaků, jako u Dolní Vesmenice 15. Ten samotný nález, říká se mu trojkrok z Dolní Vesmenic, nese tak dramatické události, že jednou z takových významných rolí se hrává v různých divadelních teoriích a divadelních výzkumech a průzkumech, protože samotná situace je zvláštní. Dolní Vesmenice 15, enigmatický výnes, o kterém jsem za chvíličku hovořil, je obklopen dvěmi mladíky, Dolní Vesmenice 13 a 14, operativně mladého věku 17 až 19 let. Z nich 9.15 sama o sobě leží zvláštním způsobem, je to jeden, myslím, jediný paleolitický nález, který leží na břiše a hlavou dolů. Dolní Vesmenice 13 leží na boku, směřuje k tomu centrálnímu jedinci s horními končetinami přímo v pánevní oblasti Dolní Vesmenice 15. Jsou pokryty červeným barvivem, a to tedy v oblasti lebky, což není zvláštní, ale mnohem zvláštní je o tom, že se červené barvivo soustředí právě do pánevní oblasti Dolní Vesmenice 15. Asi už nás nepřekvapí, že Dolní Vesmenice 15 je nějaký zvláštní patologický jedinec, nese spoustu markerů na dlouhých kostech horní dolní končetiny. Je to prostě patologický jedinec. Co bylo ale zvláštní, že když se antropologové začali pokoušet o danou pohlaví, tak tu říkali, že je to muž, tu říkali, že to je žena. A myslím, že s nejodvážnější teorií, respektive hypotézou, přichází Vladimír Novotný, který to všechno shrnuje a ukazuje, proč a jak. Že je to vlastně asi hermafrodit. Což tehdy vyvolala obrovskou vlnu nevole diskuze, ale v zásadě se otevřela pro nás diskuze o tom, co je pohlaví a jak jsme tohle pohlaví měli odhadnout. Na kostře Dolní Vesmenice 15 se shodují všechny znaky, jak mužů, tak i žen. A v tak zvláštní poměru, že budeme muset asi navždycky zůstat v určité nejednoznačnosti. A to i v případě, že se nám podaří dostat z Dolní Vesmenice 15 informaci o genetickém pohlaví. Otevřelo to antropologům oči, protože do té doby většina z nás to uvažovala v jednoduchých kategoriích, ke kterým nakonec bylo dlouhou dobu i konstruováno celý metodologický aparát. Vždycky jsme se soustředili na odhad mužů a žen a teprve od této doby se začínají objevovat vlastně metody, které mluví o maskulinitě, feminitě, najednou se mluví o kontinuální distribuci, najednou se mluví o pravděpodobnosti odhadu a začíná se řešit to, že se nemusí jednat až tak jednoduše o binární kategorii. Myslím, že pokud bych vás chtěl trošku probudit a jak se dostat do hry uvažování, že bych mohl použít velmi laciný vtip z toho, že vlastně o pohlaví nikdo z vás neuvažuje, že bych se zeptal, jestli je, teď nevím, jak ho ukázat, třeba pan doktor Vácha muž nebo žena, tak si myslím, všichni začneme smát, jak to prosím. Tak asi nebudeme všichni si řekneme, co to je za vlastně otázku, ale ten smích má za sebou něco vzadu, kde nám říká pozor, tady se smějeme něčemu, co možná, že když začneme dále zkoumat a začneme to zkoumat jako věci, když vystoupíme z té každodenní samozřejmosti, že možná, že tam začneme odkrývat něco, co je zatím. Podle čeho vlastně poznáme to, že náš soused je muž nebo žena? Podle morfologických znaků. Sami víme, že to příliš nefunguje, že
budeme schopni tady ukázat spoustu příkladů kontinuálních distribucí v těch základních tělesných parametrech. Dobře, řekněme si, morfologicky nám to nefunguje, tak pojďme někde, kde to fungovat začne. Pojďme se podívat na sekundární pohlavní znaky. No, už ta rovní vesnice 15 ukázala, že vlastně sekundární pohlavní znaky jsou sami o sobě nejednoznačné a byly bychom možná překvapení, že sekundární pohlavní znaky u člověka budou mít zase kontinuální pohlavu a budou tedy se jaksi překrývat a nedají nám vždycky jednoznačnou odpověď. No teda nakonec i v tom každodenním jazyku se říká, že jo, že chlapec má dětší zvlád, holka může být nějaký chlapecký pohled, takže i tohle se nám překrývá. Řekneme si fajn, poměr těch primárních pohlavních znaků, pojďme se podívat na gonadální pohlaví, no a jen zjistíme, že vlastně gonadální pohlaví právě díky určitému zvláštní ontogenezi nebo ontogenetické dráze, která tam probíhá, vlastně zjistíme, že i tam nám to neumožňuje jednoduchou nějakou klasifikaci mužka žena. Nepřekvapí nás už potom vůbec hormonální úroveň, vůbec nás nepřekvapí buněčná. Na konci skončíme u genetického kanálu, u genetické úrovně a zjistíme, že vlastně to, co označíme jako XX a XY, ve skutečnosti má v těch ostatních etážích tak rozmanité pestré projevy, že začneme pochybovat, jestli nám to vlastně tu ženu a toho muže dobře určí a dobře odhadne. Ty důvody, jeden z nich už jsem řekl, ale možná, že ten první, ten důležitější je v tom, že vlastně to pohlaví jakoby zvláštně už v evoluci se nezakládá jednoznačně. Jakoby oproti těm ostatním některým orgánům, více, založí se jako více, poběží dráha, skončí jako více, tak se nám pohlaví začíná vždycky nejednoznačně, jako by tam fungovaly a bojovaly mezi sebou signály jakéhosiho ženského signálu, jakéhosi mužského signálu, který vlastně v té diferenciaci skončí a kam se bude diferencovat. Nakonec u některých obratlovců víme, že tahle diferenciace neproběhne jenom in utero a nestane se irreverzibilní po té, co ta dráha skončí, ale může se i v dospělosti reverzibilně měnit podle vnějšího prostředí, vůbec ne podle nějakého vnitřního programu. Takže najednou se nám tady otevírá právě problém té kontinuálnosti a jakési nesmyslnosti se ptát na to, co teda ten muž a žena je. Ten druhý problém je kontinuální. Všude tam, kde se objeví kontinuální znaky, to pro nás vždycky znamená jedno velké nebezpečí, že tam, kde budeme určovat hranici, budeme muset být nutně arbitrární. Že my najednou budeme muset třeba diskriminační pravděpodobnostní funkci, najednou budeme muset říct fajn, tady začíná muž a tady začíná žena, ale to je arbitrární rozhodnutí, které v řadě případů selhává a v řadě případů se budou muset zase arbitrárně tyhle arbitrární hranice někam posouvat tak, aby to teda zapasovalo se přesně do toho příkladu, který zkoumáme. Takže kontinuita zvláštní ontogeneze nás přivede k tomu, že začneme jako vědci, teď nemyslím jako každodenní lidé nebo lidé, co jsou v praxi, jak jsme se o tom před chvíličkou bavili, budeme o tom muset uvažovat jinak, ale možná, že i v rámci nějaké praktického uvažování nám to skočí do světa, ve kterém si nebudeme vždycky jistí a bude to otevírat spoustu možná, že i praktických důsledků a praktického řešení. U dolní vesnice 15. asi ten okolní svět nebude tolik zajímat. To je naše asi interní diskuze, interní bárání. Rozhodnuli si to muž anebo žena hledat alternativy pro ten intersex. A asi toto nebude oslovovat, ale problém intersexu a problém v těch fluidních kategorií mezi mužem a ženou se dotýkají vlastně i té každodennosti. Tuším, že v srpnu 2009 vyhrává jihoafrická atletka Caro Semenyová, vyhrává 800 a otevírá vlastně celou obtížnost a druhou stranu určitou směšnost celé diskuze o mužích a ženách. Ona byla o 2,5 vteřiny rychlejší než ta druhá. A hned ten den podává IHF protest, dochází k IHF protest a IHF otevírá možnost kontroly pohlaví Semenyové. Takže vyvolá vlastně jednání ústavní se komise, která začne hodnotit, jestli Semenyová muž a žena, jestli teda může na mužské nebo ženské záchodky, nebo jestli může běžet s ženama, nebo jestli bude běžet s muži. Důvody byly, že má mužský hlas.
že běží příliš, že má maskulinitu jako muži a došlo k ní k relativně velkému zrychlení v krátkém časovém období, kdy začala běhat. A ve skutečnosti to nejdůležitější kritérium a kritérium, jak poznáváme muži, ženy, zaznělo na ní a kdy jeden z těch chlapíků řekl "Too fast to be female", je přížený pána pořádá ženská. Hejno ze světa, ve kterém jsme všichni rozuměli, skončíme do toho, že kolega Marek Kováka běží hodně pomalu. Proto přišel dneska pozdě. No, zajímavé bylo i celé to řešení. Sešel se panel odborníků říká, že na jednu stranu sport zaspal, protože sport pořád binárně kategorizuje muže a ženy, dělá kompetici mezi muži a ženami, přitom v tom světě muži a ženy nejsou a to, kdo jim tam běhá, je všecko možné. Možná, že jsou to i muži, i ženy a možná, že je to i něco mezi tím. Bylo zvláštní, že jsme se nikdy nedozvěděli závěr téhle komise, který byl utajen. Semeniové jino a to bylo za rok v červenci 2010 povolili znovu běhat. Ale nikdy jsme se nedozvěděli, jestli je to teda muž a nebo žena. Pravděpodobně tam došlo k nějakému politickému než biologickému řešení. To rozhodnutí tedy, jestli je to muž, žena, jestli je to intersex, bude v tuto chvíli, už budu končit, jenom poslední ještě, když se řeknu, bude v tuto chvíli vlastně arbitrární a jak komise sama řekla, bude to záležet na tom, jakou metodu použijeme. Diskvalifikovala všechny metody, které odhadují pohlaví. Diskvalifikovala hormonální, diskvalifikovala gonadální a diskvalifikovala i genetické povahy. Na všech příkladech ukázala, že se u semeniové nebude moc odhadnout, jestli to muž a žena, ukázala tu zbytečnost. Vůbec takové otázání. Samotná jakási anekdotičnost celého děje spočívala v závěrečném tvrzení, kdy říká, že by se mělo od těchto hodnocení ustoupit, protože to diskriminuje ty ženy, které jsou možná muži, k tomu, aby se dostali rovnoprávně k běhání. Přitom sama komise řekla, že intersex se určit nedá a otázka ženy je zbytečné si pokládat. Chápete tu vnitřní anekdotičnost. Ta už odkrývá to, že je tam někde už nějaký problém. Úplně moje poslední teze. Já sám jsem znám, že mám problémy s někým a s tvrdým. Těším se, až bude muset někdo napsat o tom, že žena, která byla muž, dostala nějakou medaili, jaké jí tam použije. Doufám, že vstoupí ústav jazyka český, vyřeší to z nás tak, jak už se dlouho navrhli, aby to bylo. Já přestanu mít, bude benefit pro mě, že přestanu mít problém s někým a s tvrdým. Jenom tam bude jedna taková záhodná věc, že přestaneme tomu světu jednoznačně rozumět. To měkké a tvrdé, ta jednoznačnost v té větě je strašně důležitá. No prostě nemá to jednoduché řešení, to jsem chtěl na otevření celé diskuze říct. Děkuji. Nebo z pléna přímo k tomu konkrétnímu vystoupení a potom, co by se vystřídali všichni hosté, všichni panelisté, tak bychom otevřeli obecnou diskuzi o tady o čemkoliv. Čili bych se chtěl zeptat, ať už panelistů nebo pléna, zda někdo by měl nějaký dotaz k tomuto příspěvku. Nikdo se nehlásí, tak já to dnes poprosil Halinu, jestli by mohl se slova. Vlevo. Já jsem tedy žena a vždycky do okolností jsem z té části vyštěla do spektra, která mě možná jde celým stupínkem, takže se posunete. Já musím trošku třeba zareagovat na to, co už tady bylo. Budu se držet toho, co je mi vlastní, a to je spíše, řekněme, ten tvrdý pohled biologicko-genetický. Každopádně, já tu kategorii, kategorizaci, kterou tady pan docent Slávek jsem rozmyl, tak já ji
spatřují v tom, zda ten organismus, už o něm ze začátku přemýšlíme jako odlučení nebo jako odlučení, tak je schopen stvořit funkční galerii. A jakého typu ta galerie je? On se prostě musí umět z hlediska biologického posunout dál. To znamená, kdo tohle to neumí, tak z hlediska, to je jako důležité, se umluvám, která důležitý, ale to je úplně nejtvrdší kategorii, to zase skutečně je. To znamená, pokud je ten jedinec schopen tvořit funkční gamety, tak ty gamety jsou zcela jistě jednoho z dvou dalých typů. To jsou to prostě spermie, nebo jsou to vajíčka. Samozřejmě, genetické určení pohlaví u člověka je, řekněme, něco jako předpis, který za určitých okolností může nějakým způsobem začít selhávat. My máme nejprve, řekněme, mysl, který se vtělil do poruby nějakého relativně tvrdého mechanismu určení pohlaví, který ale přece jenom může být nějakým způsobem narušen, ať už se budeme bavit o chybách počtu pohlavních chromozomů, o translokaci zásadního SRY někam jinam a tak dále, v regulaci potom hormonální v tomto směru. Samozřejmě vždycky může nastat nějaká chyba, která se projeví určitou relativizací fenotypu. Ať už se zase budeme bavit o kterékoliv složce fenotypu, ať budeme mluvit o anatomii toho člověka, o tom, jakým způsobem, třeba což je otázka pak už chování člověka třeba sexuálního, jakým způsobem funguje vlastně jeho mozek. Nicméně z toho tvrdého hlediska záleží, jaké gamety tvoří a zda je schopen je uplatnit. Další věc, která tady zaznívala a o níž vlastně bych se chtěla zmínit, tak je právě ta variabilita, která vede k tomu, že některé znaky mohou být požívány za spíše feminní, některé za spíše maskulinní. On možná ten problém je právě v tom přiřazení toho znaku striktně jednomu pohlaví. To, že se u jednoho pohlaví vyskytuje častěji než u jiného pohlaví, v té dané podobě, samozřejmě vede k tomu, že ten znak někam zařazujeme. Ale, a to zase spíše je otázka třeba forenzních antropologů, kteří dobře myslí, že vlastně je tohle to znamená, že práce s posterními nálezy je velmi problematická a že se nachází silné rozdíly třeba mezi morfologií té kosti a rozdíly v tom, jakým způsobem je určený genetický pohled osoby. A další věc, to, že vlastně na začátku náš vývoj začíná indiferentně, je pravděpodobně velmi logické, protože kdysi, když se podíváme do naší hluboké historie, ještě vůbec ne lidské, tak v nějaký moment začalo vlastně odklánění u sebe těch obou pohlaví. Prostě morfologicky, to znamená vlastně na základě exprese nějakých genů, jsme se začali postupně vzdalovat. A dneska se nacházíme v nějaké pozici, která pořád ještě i relativně blízko, určitě najdeme spoustu organismů, u nějž ta diferenciace ve smyslu odlišení pohledu toho jiného a druhého pohlaví je velmi nutná. Takže to, co já v tomhle spatřuji, je to, že to vlastní určení pohlaví má svoje pravidla, která když fungují, tak tvoří určitou tvrdou kategorii muže a ženy. Nicméně nemůže dokázat v celé řadě jednoznačných situací. A to, co asi je pro mě, když odhlédnu od těchto věcí, je to podstatné, je to, že vlastně existence muže a ženy vytvořila obrovský prostor. Vytvořila prostor pro rozvoj našeho myšlení ve smyslu, protože
určitě vytvořila prostor pro rozvoj emocí, které dneska prožíváme, a už tím myslíme partnerské emoce, nebo tím myslíme třeba emoce v rámci pohlavního rozmnožování, to znamená vztah rodičů s dětmi. A máme to uzavřít, tak si za sebe myslím, že ten biologický základ je v tuto chvíli pro lidstvo tím nejpodstatnějším, co aplikuje na svět kolem sebe. Z toho právě pramení to, o čem jsme tady začali mluvit, která je jednoznačnost i třeba v sebeurčení člověka a i v tom, jak se dívám na obstatu, protože pro nás začíná být podstatné jiné kategorie, než jsou ty taky biologické. To bych se tam mezi pohlavími, to je z hlediska medicíny porucha.
a na základě poruchy generalizovat na nějaký jev, by v medicíně nevedlo k něčemu dobrému. Pokud bychom všechno zrelativizovali, tak bychom svým pacientům nepomohli. Pohlavní identita, dle mého názoru nadále, je to, zda se člověk cítí být mužem nebo ženou. A vidím to denně, kde denně mám nové transsexuální pacienty, u kterých dochází právě k tomu, že ta pohlavní identita nekoresponduje s jejich biologickým pohlavím. Oni biologické pohlaví na všech úrovních, o které můžeme zmínit, chromozomální, hormonální, gonadální, já nevím jaké, matriční, nezapomeňme. Když se narodil můj syn Tomáš, tak mu napsali do rodného listu Tomáš Weiss, pohlaví ženské. To je matriční pohlaví, to jsme teda s velkým napětím pronesli domů a rozbalili poprvé. Je to pořád. Tam dochází k tomu rozpojení toho hardwareu. A ten hardware nemusí být u všech lidí bezporuchový. Kromě hermafroditu známe 26 nebo kolik jiných vlastně syndromů, které jsou jaksi nejednoznačné z hlediska určení pohlaví. Ale to jsou z hlediska medicíny všechno poruchy. Nemoci, poruchy, nevím, jak to vyjádřit. Ale u těch transsexuálů ta identita, ten software, neodpovídá tomu hardwareu. A protože my neumíme změnit ten software, to znamená to cítění, tu identitu, tak se pokoušíme více úspěšně, to méně úspěšně měnit ten hardware. To znamená to tělo přizpůsobit tomu cítění. Ty mý transsexuální pacienti, kteří od dětství se trápí tím, že se cítí své tělo jako cizí, mají jinou, ty by se nám poděkovali, kdybychom to relativizovali. To by jim nepomohlo. Ale pozor, to se domnívám, to biologické pohlaví je určeno všemi těmi úrovněmi, které jsme mluvili, ale něco jiného je pohlavní role. A můžeme se samozřejmě bavit o pohlavní roli, kterou můžeme relativizovat, protože v různých kulturách jsou ty znaky maskulinity a femininity pohlavních rolí úplně jiné. Ale dle mého názoru nemůžeme relativizovat to biologické pohlaví. Teda můžeme, ale nevím, jestli to vedlo k čemukoliv dobrému právě z toho hlediska medicínského. Ale o pohlavních rolích samozřejmě kolegové budou schopni mluvit podstatně kvalifikovaněji než já. Já jenom o jedno prosím, a tím já chci uzavřít ten svůj vstup. Nezaměňujme pojmy. Nezaměňujme pojem poruchy a zdraví, nezaměňujeme pojem identity, role biologického pohlaví. Co to bude, když se to bude cítit jako žena a jako muž to stvoří potomka? To mnozí mi pacienti, mnozí mi pacienti mají děti. A je to teda hlavně? Biologicky jsou to muži nebo ženy. Mají děti, jak v roli muže nebo ženy. Ale cítí se vnitřně být příslušníky toho druhého pohlaví. To nevylučuje plodnost, to nevylučuje schopnost mít pohlavní styk s
já jsem chtěl říct, že teď zazněly dva názory, které mluví za to, že by se to nemělo relativizovat a každý teď to pohlaví určil vlastně jinak. No. No, ale já myslím, že to je právě to, o čem jsem mluvila, že to je v pořádku, že jsme to každý určil jinak. Protože každý přistupujeme k jiné rovině toho jedince. Já pokud budu hodnotit biologickou stránku věci, ano, řeknu po biologické stránce, je ta osoba bez pochyby, pokud stvořila spermii, která vlastně na reprodukce, ale současně, a to je zase to, o čem jsem mluvila, si myslím, že prostě lidstvo se pomalu posouvá u jiných úrovní s rozvojem myšlení, kdy pro nás přestává ta biologická podstata být to hlavní, to směrnotné. A pak samozřejmě fungování a sebeidentita určená psychickými funkcemi může říkat něco jiného než ta biologická identita. Nevidím v tom, já za sebe s tom nevidím rozpor. Myslím si právě jistý, jestli je to to lidstvo, kam se posouvá, protože řada kultur, která není to lidstvo, nežijí a může být binárně nekonceptualizuje a většinou to nepotřebuje a pravděpodobně s pohlavními rolemi, ty vnitřní jedinci nemají žádný problém a neberou to jako nějakou patologii, když úzkem, že u těla sídlí ten, ta žena. Jak dalece je to teda zkonstruováno naší kulturu, tenhle binární pohled, jak moc nám to pomáhá. Určitě ano. Jak nám moc to 19. století pomáhá světu rozumět a jaké to pak má důsledky z hlediska toho, co označíme jako nemoc. Já vám to teď řeknu k tomu, jo, pane docente. Ve Francii na základě tohoto uvažování vyškrtli v roce 2009 transsexualitu ze seznamu poruch. To znamená to, že se cítili být ženou mužstvem těla, už to tam není porucha, je to normální. A co je důsledkem toho, že pojišťovny přestali chudáku transsexuální pacientům proplácet přeměnu pohlaví. To znamená, kdo na to doplatil, na toto politické, z mého hlediska politické rozhodnutí. Doplatili na to samotní transsexuálové pacienti, kteří teď platí těžké peníze, stojí to 100 tisíce za operace a hormonální terapii vedoucí k přeměně pohlaví, k tomu přizpůsobení toho tělesného a psychického pohlaví. Takže klidně si to relativizujme. Ve Francii to zrelativizovali, doplatili na to transsexuálové. Třetí pohár je něco jiného, oni tomu mají, říkají třetí pohár, je to intersexualita, většinou hermafrodité. Já nevím teda, možná teda z nějakého pohledu to, že se dělají dítě s mužskými i ženskými pohlavními znaky, že z nějakého pohledu to není porucha, pořádku, to záleží na tom, jak to nazveme, ale z hlediska medicínského je to porucha. Proto dítě je, a pro jeho rodiče je to nesmírně těžká situace a já vítám to, že Němci nechali vlastně čas k tomu, tím, že nemusí hned po narození určit se to pohlaví, že nechali čas k tomu, aby to dítě samo rozvinulo své cítění. A ručím vám za to, že to dítě, každé hermafroditické dítě, se během prvních tří let nakonec, podle zkušeností, se začne cítit mužem nebo ženy. Nebude se cítit najednou mužem i ženy. A pak se umožní ta operace, která přizpůsobí, která odejme ty znaky, které neodpovídají tomu jeho cítění. Myslím si, že to je hrozně fajn. Když já jsem měl hermafroditické dítě, respektive rodiče mi přinesli a řekli, jak ho máme vychovávat, jako kluka nebo jako holku. Já jsem řekl, no zkuste ho vychovávat neutrálně, pokud to půjde, ať si to dítě samo vybere, jak se bude cítit a podle toho to udělejte. To je jasný, ale je to porucha. Je to porucha, která pak vyžaduje chirurgický zákrok, dělá to ten život těžký, těm pacientům a jeho rodičům a tak dále, tak dále. Takže nezaměňujme tu normu a tu porucha. Já zrovna do té debaty vstoupím, aby došlo i na dotazy z pléna. Hlásil jste se dva dámy a přednášky. Já teda čas nečekám, že to zbyl zodpovězím, protože jsem trošku předvíval těch věcí,
jsem, ale na tom konzultaci spíš zajímá, kdo se tím nechtějí, prostě proč vlastně do sebe chtějí nechat takové chirurgicky zasáhnout, operovat vlastní tělo. To není malá věc, když vám někdo jako ubere nebo přidá výrazně změní vlastní tělo, to rozhodně není malé. Jaké jsou ty velké tlaky, kteří ti lidé pocitují, jaké jsou jejich motivace a jaké jsou problémy, se kterými se na vás obrací, jaký mají charakter? To je vidět, že to je, jak je to hrozně bazální člověku, to, jak se cítíme, zda se cítíme být mužem nebo ženou. Ovlivňuje to celý její život, když se narodí v cizím těle. A oni se tak narodí, my nevíme proč, ale ty patogenezy my mnohem neznáme, ve většině dokonce řekl bych, my nevíme, proč se někdo narodí transsexuálně. Ale zkrátka od dětství se cítí být v cizím těle. A celý jeho život je nešťastný a vede celý jeho život, celé jeho snažení vede k přeměně pohlaví. A proč je to tak? Já si právě myslím, že je to tím, že je to naprosto bazální naše charakteristika. A když ta je v nesouladu s naším tělem, tak je to, stává se to ústředním problémem. Ten, kdo prožívá neproblémově své mužství nebo ženství, tak si to pravděpodobně vůbec neumí představit, jak trpí ti lidé, u něž je to nesouhlas. Já teda nechci, abyste tady porušoval nějaké jakoby, tajemství, vykládám na tady nějaké soukromé věci, a to jsem potřeba lepší představu toho, co se mě ti lidé řeší. A dvou praktické příklady to já ano, od dětství, například mail to female, muži, kteří se cítí být ženami, od dětství si hrají s panenka. Od úplného dětství. Převlékají se do ženských šatiček. Mluví o sobě v ženském rodě. My máme už dneska děti, které vedeme od skutečně úplného dětství, které trpí poruchou identity. Ne ze všech budou pak transsexuálové. Z poloviny z nich jsou pak homosexuální orientální lidi. Ale od dětství jsou šikanováni. Ty chlapečkové, kteří si hrají s panenkama v dětském kolektivu od dětství, jsou na okraji. Pak se to samozřejmě i dospívání naprosto dramatizuje v podstatě, protože ve chvíli, kdy se začnou líbit ostatním klukům holky, tak v té chvíli oni si uvědomí, že jim se líbí kluci. To mají společného s homosexuálně orientovanými samozřejmě a taky pro homosexuály je to těžké. Oni si taky často myslí, když dospívání, že jsou gejové. Ale nějak jim to nesedí. A pak zjišťují, že vlastně nejsou gejové, protože masturbační fantazii. Oni sice si představují styk s mužem, ale v ženském těle. A dříve nebo později, u většiny z nich, my nevíme, kolik z nich žije bez toho, že by nakonec vyhledalo pomocí odborníka, to spolu nevíme, ale spousta z nich vyhledá pornou pomoc tím, že vlastně už není schopen ten člověk dážit v tom cizím těle. Nenávidí své tělo, nenávidí svůj penis, nedotýká se ho. A tak dále, tak dále. To tím nic neporušuju, to jsou obecné věci. V podstatě u každého se taky ten sexuál se vyskutí. Je to velké utrpení. Ty lidé nesmírně trpí. Ještě druhý dotaz. No, takže jako něco obecnější se tady několikrát použil jako dvojici pojmů jako zdraví a porucha nebo norma a porucha a moje otázka bude znít jako a proč je něco to, jako proč je něco, proč je něco zdraví, proč je já porucha. Já rozumím, ano, já bych to přenechal panu docentovi, jo, jako etika vysvětlené největší náš odborník právě na tyto pojmy zdraví a nemoci. Ale jinak, kdybychom neměli určeno určené diagnózy, tak by to mohlo dopadnout jako francouzských transsexuálů. Kdybychom neměli diagnózu transsexuality v Česku, tak naši pacienti by si platili 100 000 za přeměnu pohlaví. Já se možná zeptal pana doktora Váky, jestli na tom nechcete teď zareagovat, nebo jestli to spíš chcete nechat třeba až na svůj příspěvek, až potom. Jak to teda potom funguje u některých
aktualizují muže a ženu tak jako my, tudíž nerozpoznají, co je poruka a ti lidé se tam necítí v tom těle. Jak víte, že se necítí negativně? Z filmu Malý velký muž to není, že nevysomně. My jsme se bavili o filmu Malý velký muž, ale tady jsme to řešili, ale... Podělejte se na Hitchcockovi. A já vám řeknu, Hitchcockové. Nedávno byl tam film o Hitchcockovi, indickém transsexuálovi, tak ty Hitchcockové žili staletí. Člověk by si řekl, no tak ta indická kultura byla tak jakoby tolerantní, že tolerovala ty ženy v těch mužských tělech, ty Hitchcockovi. Já jsem mluvil s tou Hitchcockovou. Ta Hitchcockova nám nesmírně závidí, protože jednak si musela platit všechny operace v Indii, a jednak ty postoje společnosti jsou velmi negativní a jednak její operace byly, skončily na úrovni odejmutí penisu a varla bez vytvoření neovagíny, což teda naprosto nedostatečné. I ve společnostech, které někdy vidíme jako nesmírně tolerantní, podobně společnosti nebo já nevím jaké, tak se, bychom se neměli dát na ten, jak to působí, nic případnější, ale jak se ty lidé tam cítí. Ty lidé chtějí zkrátka přizpůsobit svému cítění bez hodnotících nějakých atributů. Oni to nehodnotí. Je to dobře, že se zkrátkovi, nebo špatně, že se zkrátkovi. Oni zkrátka to chtějí. Můžeme teoretizovat, jak chceme, ale o těch konstrukcích jistě pan kolega bude kvalifikovaně jiný mluvit, než já. Já o tom nic nevím. Jestli říkám, že se dostáváme do oblasti toho, jakou roli v tom hrají věci, o kterých pravděpodobně by mohl mluvit kolega Jošure, takže se ho zeptám, jestli by se teď chopil svého příspěvku. No dobře, já teda, ale to přenesu někam trochu jinam, ale pokusím se to nějak provázat. A děkuji teda za pozvání, nebo to je. Ta debata, kde se ty věci berou, to je trochu přesně to, o čem já budu mluvit. Z pohledu společenských věd a předesílám tedy ještě, že to, čím se já zabývám, tak by se dalo zařadit do oblasti tzv. Kritické teorie, čili jsou to společenské vědy, které se výrazně zaměřují na to, jak funguje společnost, jaké jsou tam mechanismy, zaměřuje se výrazně na koncept moci, jak se děje to, že společnost nějak vypadá, že jsou tam nějaká privilegia, nějaké, že někteří lidé mají výhody, že některé práce jsou třeba považované za prestižní a jiné ne. Čili já na to trochu teď budu koukat prismatem té moci. Možná jedna malá poznámka, ale nechtěl bych se na to úplně zaseknout k tomu, k té debatě, která se vedla kolem příspěvku profesora Weisse. Asi je samozřejmě důležité, protože lidé se nějak cítí, ale třeba ta otázka, kterou si klademe my právě ve vztahu k tomu, jak vzniká ta norma a jak tam vzniká to, co je identifikováno jako porucha, tak je třeba samotné pojetí toho, jak se vyvinula lékařská věda jako disciplína, která má tuhle tu moc, která umí říkat, toto je norma, toto je porucha. Myslím si, že se to nedá jenom tak jako jednoduše omezit na to, že ti lidé se třeba v tom necítí dobře, že trpí, že jako je tam něco takového, co ještě něco malinko složitější. Zároveň tady padlo, že padlo to, že můžeme relativizovat, ale neskončí to dobře. To je debata, která se vedla i v sociálních vědách, vedla se zejména ve feministických teoriích, když se přesně začaly řešit takové ty otázky muže a ženy ve společnosti, jejich postavení, dělba práce, povolání, která jsou dominantně obsazována ženami, samozřejmě otázky reprodukce jako něčeho, co má v té společenské praxi významnou roli a významné dopady na mnoho aspektů. A v té době došlo v těch teoretických úvahách k oddělení dvou věcí. Začalo se hovořit o tom, že jedna věc je to tzv. Biologické pohlaví, odkazující nějak
fyziologii, anatomii, mluvili jste tady o tom, byť se ukazuje, že až tak jednoduché to není. A pak vznikl druhý pojem, který se výrazně orientuje právě na to, jak lidé fungují ve společnosti. Co je ve společnosti důležité, co jsou ty znaky a co to potom znamená v té praxi, že je někdo muž a někdo je žena. Tomu se začalo říkat v angličtině gender, my v češtině proto zatím nemáme žádný rozumný překlad, možná ani nevznikne. Slovenština třeba používá pojem rod, ale je to takové trochu složité. A tohle oddělení vzniklo právě proto, aby se mohla vůbec vést debata, do jaké míry třeba pro existující nastavení ve společnosti, to, že muži dělají něco, ženy dělají něco, je zásadní to biologické pohlaví rozeznávané a do jaké míry je tam zásadní něco jiného. Takže začala se vést tato debata a přesně to, na čem to trochu skončilo, tak vlastně byl jistý, pan profesor Weiss by asi řekl relativismus, my tomu říkáme radikální konstruktivismus, který třeba reprezentují teorie, které vlastně říkají, že i ta biologická, jaká se podstata, to, že jsme rozlišováni nějak jako muž a žena, takže to je něco, co je vlastně utvářeno v té společenské praxi, co je jakoby performováno tou každodenní společenskou praxí, čili vlastně, že i to, jak se biologicky identifikujeme, tohle je muž, tohle je žena, tak i to vlastně je předmětem teda té společenské konstrukce, té společenské praxe, toho, že každý den opakujeme nějaké činnosti, nějak se performujeme v té společnosti jako muži, jako ženy, že vlastně to je něco, co samo o sobě výrazně orientuje i to, jak nahlížíme na tu jakou biologickou stránku. Čili to je jeden pohled poměrně radikální, který může v té interpretaci vést právě k jakési relativizaci a je pravda, že to, co tady bylo zmiňováno, ten příklad z té Francie, tak přesně jako ukazuje, že vlastně ty věci nejsou až tak jednoduché a to z toho prostého důvodu, že pokud to vezmeme tak, že ta biologická stránka je něco, co je předmětem té společenské praxe, takhle ono to vlastně není, takže to máme nějakou úplně svobodnou volbu. Já když bych se z nějakého důvodu rozhodl, že zítra budu žena, tak sice to můžu zkusit, ale v té společnosti to asi bude fungovat nebude. Všichni mě stále budou vnímat jako muže. Čili to je poměrně radikální pohled a v poslední době se naopak zase spíš vracíme k tomu, že ta biologická stránka tady nějak jako významná je, nějak do těch věcí vstupuje. Vstupuje do nich ale poměrně arbitrárně. My můžeme říct to, že se někdo narodí jako muž, znamená, že se bude rád z autíčky a to, že se někdo narodí jako žena, jako z přirozenosti, se bude rád z paměti. To je věc společenské praxe a tady z toho příkladu, který byl zmiňován, jako se ukazuje, že ono to může fungovat skutečně velmi od raného věku. Ale to třeba o co jde nám v těch kritických sociálních vědách, tak je přesně to, jakým způsobem jsou ty věci konstruovány a my se držíme toho pojmu gender zejména proto, abychom dokázali identifikovat různé nerovnosti, které v té společnosti existují. Ty mocenské aspekty, které třeba vedou k tomu, že já nevím, kolik 80% lidí, kteří se živí tím, že někde uklízejí, jsou ženy, a naopak 92% lidí, kteří se živí tím, že vedou velké společnosti, tak jsou muži. Tam je přesně ten pojem toho genderu, který je vlastně oddělen od toho biologického pohlaví, ale zároveň ho nějak vnímá, tak tam je to velmi významné. Právě proto, že ten gender, americká filozofka Iris Young, to má hezký pojem, ona vlastně říká, že to ani není tak, že bychom si zaprvé mohli říct, já jsem muž, já jsem žena, tak to nefunguje. A ona ale říká, že vlastně ta identifikace probíhá do jisté míry vnější. Když se vede ta debata třeba v oblasti politiky,
politické, jestli existují nějaké ženské hájmy v politice, ženská témata v politice, a už by třeba měli v politice více žen a podobně, tak ona říká, no, tam je důležité si uvědomit, že ta identifikace probíhá vlastně zvnějšku. Ona říká, tady nemá úplně smysl řešit, jako, jak to přesně je, ale důležité je, že trošku společenskou praxi je významné to, že ty osoby jsou identifikované buď jako muži, nebo jako ženy. Možná právě tady vzniká v jisté míry i společenské tlačení, ten diskomfort, že najednou to nějak nefunguje. Takže když bych si znova položil tu otázku, co jsou muž a žena, tak řekl bych, že pro tu disciplínu, která zajímá mě, jsou ty kritické společenské vědy odhalující, jak fungují struktury té společenské praxe, tak bych řekl, že to jsou jakési analytické kategorie, že to je něco, jak ty věci dokážeme situovat. Není to úplně tak, jako, že přesně bychom rezignovali na ten binární charakter, protože ten binární charakter je často zdrojem těch nerovností, které mají potom jasné společenské dopady. Nemůžeme jednoduše říct, tady je jakési kontinuum, my se nějak vnímáme, nějak se jako situujeme, protože to může být nějaká sebeidentifikace, ale jakmile do nějakého prostoru vstupuje muž nebo žena, kde to je významné pro tu společnost, kde fungují nějaké nerovnosti, typicky právě třeba té politické oblasti, kde jsou se příkladů, jak ta interakce probíhá, když jsou to jenom muži, nebo když se najednou objeví nějaké ženy, jak se něco děje. Čili tam to významné je a právě proto říkám, že to je analytická kategorie, že je velmi významná pro vysvětlení právě těch struktur, těch procesů, které mají za následek to, jak ta společnost potom funguje. Takže tam je asi taky. Často to začíná právě ta argumentace, kdybychom holčičkám dávali v dětství auta a zbraně, tak by zkrátka kluků panenky, tak by ty rozdíly jiné, takhle argumentovala jedna slečna v nějaké televizní diskusi, že svým dětem to dává naopak. Ale já jsem četl jeden výzkum a vy jste tady mezi váma svoji zlovoukové nebo budoucí zlovoukové, dali do klece šimpanzů, panenky a autíčka, ty šimpanzí holčičky se okamžitě hořily na panenky a šimpanzí kluci na ta autíčka. Mohli byste to replikovat, ten výzkum, tady reakci, já si myslím, že tady v těch analogiích je potřeba být velmi opatrný, že skutečně ta lidská společnost je natolik komplexní, že poměřovat to s něčím přece jenom jako podostným, byl bych v tomhle tom poměrně opatrný, ale... Já se právě chci říct, že tam je vždycky velmi obtížné dělat ty soudy a dokonce ono to, protože ten příklad, jakože dáme chlapečkům, aby si hráli s panenkami a holčičkám, aby si hráli s autíčky a teď jako očekáváme, že se něco stane, no tak samozřejmě to je poměrně komplexní záležitost. Ten život dětí se nakonec neomezuje jenom na to, že si něco nebo s něčím hrají, jsou tam prostě jiné vstupy, jsou tam jiné věci, je tam to, jak s nimi zacházejí ti rodiče, to je blízké okolí, čili jako zase já to chápu tak, že v tomhle tom ta společnost má výrazně komplexní charakter. Prostě říct jako, a teď uděláme jednu věc a očekáváme. Určitě se vám souhlasím, ale můj transsexuální pacientů zacházejí v dětství s těmi biologickými chlapci jako s chlapci a dávají jim autička a přesto oni od počátku preferují panenky. No. Myslím, že tam třeba bude nějaká genetická, že jdou spíš ty holčičky po mládě, jako právě na ano, přesně.
Já myslím, že nejsme v rozporu. Co když se objeví nějaká šimpanzice, která si bude hrát soutěžky? Ano, určitě existují možnost, že mezi šimpanzi jsou transsexuální jedinci, ale to by žel tomu nikdy si odzeraný. Já s vámi souhlasím, určitě se dají. Z mého pohledu vysvětlil fenomén mužové, protože já své vlastní zkušenosti, já dost intenzivně nemám ráda mužovou vlajku. Znám spoustu matek, které nemají rádi vůbec. A shodli jsme se navzájem, že jsme se vždycky snažili své dcery tak jakoby nenápadně manipulovat tomu, aby také neměly rádi růžovat. To znamená, nevybalovat je růžovými panenkami, růžovými šetičky a podobně. Všichni jsme se shodli na tom, že první, k čemu naše dcery určitě zamíří, jsou růžové šaty. A je velmi ten půd v tom dítěti, to směrování, je od velmi útlého věku. A rozhodně to může být vysvětleno manipulací nějakým prostředím. Já zrovna jsem matka, která by ráda uvlékala své dítě do hnědé a zelené. Ale tak mi nedáno. Protože výraz tvářové dcery je jednoznačný. Když to dítě nezamíří kružová, tak je ososová. Teď jste mi zaskočil, protože já jsem se opravdě teďka domnívala, že... Ne, já jsem se to teďka domnívala, že muži rozeznávají 16 za 3 let. Jestli se dobře k tomu vidím správně, že kolega je Fred Markov. Tam samozřejmě jako to, co trochu z té vaší otázky slyším, tak je jakoby to, že jako holčičky z nějakého důvodu, a teď jako nevíme proč, inklinují k růžové, jo? A teď možná... Ne všechny. Třeba ne všechny, ale tak jako nějak. Tak ještě bychom mohli třeba dodeček, aby si inklinují modré. To si nemyslím. Tam máte ty dětské olečky, ale já si myslím, že ona vlastně ta otázka trochu... Jednak bych se vůbec nebyl jistý tím, když říkáte, jako není to vlivem toho prostředí, protože ono to prostředí je opravdu hodně vrstevnaté. Jedna věc je samozřejmě to, co lidé zažívají v tom nejbližším okolí v rodině, druhá věc je, že tady je nějaké působení třeba jejich vrstevníků, je tady nějaké působení lidí úplně odinut, je tady působení dalších věcí, jako jsou třeba média a podobně. A jako není na to asi úplně jednoduchá odpověď. Chci jenom říct to, že my k tomu přistupujeme tak, že je potřeba prozkoumat ty společenské struktury, které třeba vedou k tomu, že v tom hračkářství 90% hraček, oblečků, tady těch věcí pro holčičky jsou laděny do té růžové. Tak to přece není žádná náhoda a asi to není úplně tak, že by tady byly rozsáhlé výzkumy, které by se zaměřovaly na klienty ve věku 1,5 roku a vedli by s nimi sofistikované debaty, jaké jsou jejich požadavky na trh s hračkami a jako podle toho ten důmysl fungoval. Že? Přesně naopak, že asi nikdo mi nedokázal tvrdit, že ta 1,5letá holčička řekne růžovou, že jo, ale čili tam je to trochu debata, jako jestli bylo vejce nebo sardince, ale vlastně ta naše hypotéza je taková, že toto je věc té společenské praxe, tady do toho vstupují nějaké aspekty, které mají výrazně kulturní, společenský charakter a může se třeba ukázat, že nemají, ale je to hypotéza, kterou je potřeba nějak verifikovat. Jo, určitě, k tomu já s vámi souhlasím, nicméně myslím si, že ta věc nepostrádá jako prvotní vnitřní impuls, který potom je třeba zesilovan tím, že vlastně to prostředí na ní pozitivně reaguje, nabízí to, co vlastně ona ve své podstatě na začátku jestli vybrala, tak se celá ta věc posiluje. Ale druhá věc, třeba já jsem kdysi
v rámci nějaké etologie dělala studii takovou seminární, která spočívala v tom, že jsem jezdila speciálně krásnou tramvají a sledovala jsem během prvních dvou zastávek, protože to byla ještě klasická tramvaj se sedadly červená, šedá. Tak jsem dělala statistiky, kam si první, řekněme, tři nebo čtyři osoby, které nastoupí, tak na která ta sedadla si sednou. Že v ten moment nejsou ovlivněni tím, že by tam seděl někdo, kdo vypadá nepříjemně a tak dále. Prostě oni dělají primární výběr. A bylo to, ty výsledky byly hodně zvláštní v tom, protože muži si poměrně zásadně sedali do takových pozic, které se označily jako strategické, co se týče třeba útěků a tak dále. Nebyl tam rozdíl mezi šedou a červenou. Zatímco ženy si vybírali, řekněme, v 80% červené sedadlo. Ve věkové kategorii, kterou jsem odhadovala, samozřejmě jsem se těch lidí neptala, to znám, kdy mám, ale ve věkové kategorii, kterou jsem odhadovala, tak holčičky v rozmezí, řekněme, 8 až 12 let si vybírali červené sedadlo, pokud byly sami, tak prakticky striktně, téměř ve 100%. A zase si nemyslím, že je to věc, která by pramenila z toho, že je jim jakoby červená tlouka, vynikající barva, že si mají výrok červená sedla. Prostě pro ně ta barva byla atraktivnější. Vlastně vypadá hračkářství, když tam vejdem, ale dítě. Tak si může vybrat jiného, když vejde do obchodu, kde jsou všechny se. Já si pamatuju dcery, všechno růžové panenky. Ona nemá na sobě jednu růžovou, ale růžovou panenku si vybral. Ona ta, která jiná nebyla. Záleží, do jakého jdete na škářství. Já mám slova vyšupovaná, když mě tady prozorkává. Tam teda se rád vyhráte se skoru, tak se tím jednou růžovou panenku, a řeknu, nemá z Tak to je pořádný kluk, ten bude jednou silný a lepší.
že vidíte vlastně, že jako to zařazování do těch binárních rozhodů, které ještě nějak jako jsou, je tam ten mocenský aspekt, že jo, protože si musí být sedmiletí, holčičky jsou princezny, jo, tohle to tam funguje, tak to se vlastně děje v podstatě o to tamžku narození toho dítěte. Tak, kolik jsem vás? Mám to ještě otázku mimo, když si ten pohledu takový ten koncept jako hardware a software, který je prostě rozpojený v těch transakcionálních pacientů, ale jako zároveň si ale v něj potom povedal, že ten termín je u nich prakticky od nádobnějšího věku. Takže jako kdy vlastně být ten učiak mezi softwarem a hardwarem, protože přece ten to přesvědčení je teda, že ta identita je neustále věc, kterou můžeme přece jako základ hardware. No já si myslím, že ne. Já si myslím, že má, a že teda ty vnější projekty, tedy tu takzvanou pohlavní roli, ta je už modifikována společenským tím prostředím. Jaké atributy budeme připisovat teda té mužské roli, jaké atributy té ženské roli, to jistě už je tedy modifikováno. To je souhlasně, ale myslím si, že teda bezporuchové, jak si tam, kde neexistuje poruka, tak tam je ten software hardware sladěn. To cítění s ním je logicky. Ano. Jestli už ne k tomu není doplnění a další dotaz, jestli už nikdo nehlásil, tak já bych poprosil pana doktora Vánku. Poslední příspěvek. Děkuji mnohokrát za slovo, za pozvání. Já tady mám několik bodů, jenom co tady bylo z té diskuze. Především bych si chtěl malinko vymezit vůči tomu přesvědčení pana docenta Sládka, že jsem žena, protože jsem přišel pozdě. Je to spíš naopak, protože... Seminář je Vnitrovský B2, tak jsem s několika studentů ptal, kde je Vnitrovský B2, dostal jsem se úplně dolů. Tam jsem se snažil přesvědčit toho přednášejícího, že tam se pak jsem opětil, že tam není jako šanc a jsem teda dostal. Navíc jsem ještě učil do 3/4 a 15 na fakultě, kdo do okolnosti evolucí člověka a do okolnosti jsem přišel tady úplně šluště. Takže když jsem učil asi do 3/4 na zrovna evoluci člověka, tak jsme to ještě zakončili dřív, někde už u Rolina a jsme se studenty domů a pocit, že jsem spěchal semka. Ty poznámky, které si myslím, že by možná stálo za to říct, které se týkají toho našeho oboru lékařské etiky, je to, že vlastně oba ty dva příklady tady padly. Jedno je to, co se říká syndrom testikulární feminizace, nebo syndrom androidní nečitlivosti, a už o tom tady trošičku měla řeč. A to je strašně zajímavý z pohledu lékařské etiky, protože já jsem v životě nesetkal jakoby na výborné literatury, ale je to ten případ, kdy za vámi někdy přijde ta pacientka v 16. 18. NZS, někdy přijde dokonce až jako vdaná paní s tím, že nemůžou mít manžela děti. Teď se ukáže, že mají XY. Pro ty, kdo z vás třeba nejste biologové, funguje to tak, že to embryo opravdu napřed slyší, řekněme tím ženským směrem. A teprve určité pohlavní hormony se snaží vrátit na tu stranu mužskou, což může fungovat jako velmi spolehlivě, ale pokud nejsou v pořádku receptory, ty mužské pohlavní hormony, tak to embryo jde primárně tedy tím ženským směrem, ale chromozomální to XY. Žena to má vagínu zakončenou slepě a absolutně tam chybí dělová podobně a samozřejmě nemůže mít děti. A teď je to obrovská otázka pro lékařskou etiku, protože jediný pravidlo, co je, že se nesmí lhát pacientovi. No, ale teď je otázka, jakým způsobem tady tuhle diagnózu sdělit, jestli třeba poplácat do ženu pramení a říct, jako paní, jste vlastně muž, nebo to není to jednoduché a vy jste z té sportovní oblasti, který jsem
to učíme naše studenty. Je ta španělská překážka? Prostě ta jedna, která běhá a zkáže. Tak dokonce vyhrála v roce 86 mistrovství světa ve Španělsku na běh, který se říká dobře, 60 metrů překážek. A potom mi ale nebylo dovoleno závodit na olympijských hrách v Soulu. A 1990 už se nekvalifikovala, protože byla moc stará o typu jednu setinu vteřiny. Byla velká otázka sportovní, teda, jestli tohle je muž nebo žena a veterské etice, to obrovský problém. To druhé, co jsem chtěla říct, co už tady padlo, je ta otázka těch transsexuálů. Já to rovněž tady tohle učím a stále to znám tady jenom, nebo já to znám tady jenom z literatury, tak to chci mluvit jako velmi opatrně. Tady se ukazuje, že je nesmírně zajímavá věc, že opravdu to, co mám pořád, je ten software, my ho prostě nejsme schopni spravit. Že to je žena, která je v mužském těle, nebo muž, který je v ženském těle, a že u podivu a překvapivě je jednodušší spravit to tělo, než ten software. No? A opravdu se Weisskopf mluvil jako velmi hezky, bo F to F nebo F to F to M. Eticky je to určitý problém taky, protože vlastně chirurg nemá problém s tím, když řízne do těla, které je nějakým způsobem nemocné. Ale tady vlastně opticky to tělo vypadá, že je zdravé, když ti chirurgové s tím můžou mít problém jako říznout do toho těla, které v podstatě se zdá, že je v pořádku, ale to, co není v pořádku, je to neměřitelné. Jo, ten software, jo, takže teď je velká otázka, jak to řešit třeba sekulární etika nebo náboženská etika a podobně. A řeší to strašně zajímavým způsobem, protože jsme v Evropě, takže považujeme nemoc za zlo, proti kterému je třeba bojovat. No, zlo není fátum, osud, který má se starý bohové, bůh nebo podobně. Pokud tady na světě máme utrpení nebo nemoci, tak je to třeba taky bojovat. Takže i tady tenhle případ je potřeba nějakým způsobem řešit a já o tom fakt asi nechci mluvit jako déle. Sám jsem si po studiu jako četné literatury jenom řekl, že asi nejsem schopen se cítit do pozice tady těchto lidí, ale že ten jejich problém bude velmi palčivý a velmi reálný. Dál to nechám panu profesoru Weissovi. Potom další etický problém, který s tím lehce souvisí, je obecně ten problém, je ten problém odpovědnosti a čím je to zvolko rozdíl naše studenty. Já to rozdřeku velmi rychle z časových důvodů. V 2009 byl odsouzený do kriminálu právě nějaký pán, který se jmenoval Abel Malenial, byl tuším Alžířák s italským hlasem, protože zavraždili tam svého kamaráda komunice, který se mu poskýval za to, že nesl takové speciální oční stíny. On to říkal, že je muslim, že z náboženských důvodů, tak toho kamaráda Koupíce zapíchl nožem, policie ho chytila a dala mu 13 let a 4 měsíce byl odsouzen. Obhajoba si všimla fakt, že on je mentálně nemocný, což jsou udělal potaz a snížil ten trest o 4 roky. On nakonec byl odsouzen na 9 let a 3 měsíce. Ta obhajoba znovu, to ještě se odvolala. A vypadá, že má asi 5 mutací ve svém systému těle a jedna asi ta nejslavnější byla mutace MAO-A, což je gen, který se dívá chromozomu X a je to gen pro oxidázu typu A, což v zásadě je gen, který má nějaký proteinový produkt, který v podstatě hlídá hladinu neurotransmiterů pro mozku. A protože ta objeva našla, že tam byla mutace, tak se hájila tím, že tam můžou být různé výsledky v chování. Teď si ještě všimli výzkumu, který dělal v 90. letech v Brnu v Holandsku na celém jednom rodmenu, kde to opravdu to krásně jezdilo, že lidi, kteří měli mutaci blízkosti tady toho markeru, blízkosti tady toho genu MAO-A, tak tam měli různý výbuchy násilí, žhářství, jeden z nich autem po parkovišti pronásledoval svého šéfa, s úmyslem ho přejet, jo, různý sexuální záležitosti a podobně. Takže tato věžba je samozřejmě v pořádku. Soud na tohle slyšel a snížil ten trest pro další rok na 8 a 3 měsíce.
Tak to je velká otázka odpovědnosti, to se dostalo až na stránku časopisu Nature. Já to velmi dobrým způsobem zareagoval Steve Jobs, slavný britský genetik, který jako velmi logicky argumentoval, říkal, tak jestli budeme teď jako snižovat lidem tresty za mutace, které se nesou ve svých genech, tak jestli uvědomit, že tady v téhle místnosti jsou mezi námi desítky procent lidí, kteří mají mutaci, kterou pokud máme, tak nás činí 16krát náchylnějším, protože skončíme v kriminále, než lidi, kteří tu mutaci nemají, a 9 vražd z 10 udělají lidi, kteří tu mutaci mají. No a ta mutace se jmenuje oxynochromoza. Protože muži jsou 16krát častěji vyvězení než ženy, a 9 vražd z 10 udělají muži. No jo, ale já jsem nebyl před narozením předběžně tázán. A když jsem teďka agresivní následnické soupeření, to přece jako není moje vina. Jo, XX, tak samozřejmě budu si následně panikami a podobně. Takže je to obrovská taky otázka odpovědnosti, jestli teďka třeba ty věci máme na toho kriminálu, nebo jak to teda vlastně řešit tady. Tak já tady pomůžu. Potom, to už tady jenom do diskuse, ta krátká poznámka s těmi šimpanzi, pokud si je potřeba dělat teď, protože právě v těchto dnech probíhá ve Spojených státech jako velká jako další změna kampaní za to, abychom ty šimpanze pustili tak, že dobře, že lidský práva, takže to jsou vlastně lidi, protože jsou to umocení. A tak se to ještě říct, to, že to spíš by byla otázka asi pro někoho tady jako z pléna, ale to, že si ti kluci volí ty tanky a ty hočičky, ty panenky, to nějak takhle jako funguje, protože jako který než já, když si dám čas zoologii, tak to je známo, že ty cibarky, parokářky vypěstujeme z vajíček a teďka je pustíme do dvou voliér a si můžou vybrat, tak si jako neumělně vyberou tu voliéru, kde jsou jehličatý stromy, protože to je zrovna druh, který žije v jehličatých lesích. No. Čím to je? Jak je možné, že ten ptáček jako má afinitu k jehličnatým stromům nebo větvičkám, jako to nikdo nic jako neví, ale pokud to funguje na úrovni dne, to by bylo, aby to nefungovalo třeba i těch šimpanzů, nebo aby to nefungovalo třeba i jako těch kluků a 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 jednu z dvou nedělí církevní roce používat jako ornát růžovou barvu. No a já se chci dostat pomůčku, to se vlastně chce věci, které by tady jinak nerozměly, jako opakují, že jsem teďka emoci člověka. A napadlo mě, když to zadání bylo, kde už a kdo je žena, právě ten známý text z Genesis 2, kde je ta řeč o stvoření člověka, kde je to neobyčejně zajímavý text, který ženu katapultuje, až skoro bychom řekli na úroveň muže, což je strašně zvláštní, z čeho by to mít, kdy tady tohle vzniklo. Tak za prvé, Genesis 1 a Genesis 2 jsou nekompatibilní. Genesis 1 jsou spotřeba šestý den zvířata a potom člověk jako muž a žena. Pak přichází Genesis 2, najednou je stvořený člověk a Adam, nevíme, kdo to je, je stvořen z prachu země a Hospodin Bůh do jeho křtí vdechl dech života, což je zřejmý obraz, který je přesnější než ten Michelangelův, jak se tam rotýkají ty ruce, protože Adam, když otevírá oči, tak první, co vidí, je Bůh. Takže Adam, muž a Adam má země. To je pojímavé, tady na fakulty právě navrhuje jako první můžeme název Zema. Jo, je to homo, třeba, nebo materie, maternica, po slovensky dělová, podobně, to spolu také souvisí. Potom jsou stvořena ta zvířata, takže je to naprosto nekompatibilní z Genesis 1, kde ten návod nějaký krásný, myslím, že mají tady tohle vyrobí, protože to je neslučitelný. Potom Hospodin Bůh seslala na člověka důvod, vyňal z něho teda žebro, a teprve teďka přijde ke slovu stvoření ženy a Adam se potom probudí z toho spánku a říká si, tak toto je pozdní kosti tělo z mého těla, ať si nazývala Íša, nebo Íš je vzata, ať si nazývala muženou, nebo cůže je vzata. A teďka jsou tomu tři poznámky židovské teologie, které by katapultují obyčejně vysoko.
tak za prvé to, že jak Genesis 1, tak Genesis 2 má určitou logiku toho stvoření, to samozřejmě se absolutně dá sloučit s přírodními vědami a podobně, ale to, že jsou stvořeny stále dokonalejší bytosti, a to už jenom to skončí, žena je poslední, kdo bude stvořena, a božení už nebude stvořený nikdo další, takže žena je tím stvořenkem, tím posledním diamantem v té podobě stvoření. Jako to je ta poslední, která je v Genesis stvořena. Za prvé. Za druhé, Adam si může v tuhle chvíli myslet, že žena je vlastně jenom ta extenze jeho těla, protože je to jenom ta moje předměná kost, jenom to žebro, ale potom přijde ta známá scéna ještě s hadem, všechno to s tom poznání a podobně. A potom si Adam najednou uvědomí, že si tady někde je opravdu božím obrazem, v tom smyslu, že bude přivádět na svět nový život, být v bolestech, tak to bude spíš ta žena než já. To znamená, ta žena spíš je božím obrazem než já, protože jestli tady někdo bude tvořit nový život, tak je to spíš ta žena než ten Adam. Proto Adam pojmenoval láskou manželku Eva, to je živa, nebo že ona se stane s matkou mnoha pokolení. A on tam ještě ten překrásný text právě na obsah muže a ženy, kdy například tedy Adam sice po stvoření ženy propukal v poezii, mění to tedy pozdní kosti toho změna těla, ale svoji manželku neoslovil. No. A Adam s tebou si tedy nemění jednu tím mluvit. A se budou Adam se bude mluvit s hospodinem, s hadem, žena s hadem, no, ale... Pořád vyrážme nějaké mimní obavy, které
kterými se dá různě prostě ten hardware a software je pořád jenom jak kdyby něco přidaného k tomu, co to vlastně je člověk. Vlastně podstata člověka, co je, my to řešíme ze spolu, jo? Pořád probíháme ty nejlepší věci, nejlepší, dostáváme se do úplně jako veliký jemností, ale kdyby jsme šli z druhé strany. Protože my, když jsme dělali ten první seminář, tak jsme se zabývali otázkou, kdy vzniká člověk. A jak tam řekl jsem všemi těmi otázkami, my totiž tu otázku, co je člověk, vlastně tak jako obkružujeme, protože vždycky se té otázce nějak přiblížíme, nějak musí být nadnesena. Ale vlastně nechceme ji dnes znést úplně jako samou o sobě. Nicméně zeptám se, jestli někdo s panem Stupou. Pokud nehlásil se pan profesor Flex, tak se mě by zajímalo, jak je s procentem výskytu teda homosexuálové v nějaký potřeby jsou, i když teda užijeme jako problém. Já jsem teda nějaký spíš problémů, když jsem to dobře pochopil. A těch transsexuálů, pohybuje se to v podobných procentech a jestli jo, vyskytnou se nějaký ty šťastný kombinace, že teda transsexuál, homosexuál, ano, tě pak nespokojení. Ano, spokojené. Ano. Tak, odhady jsou tak jenom odhady. A ty odhady jsou od 1600 až po 1 k 20 000. Takže se neví v podstatě. Ale zlomečky. Skutečně je to v podstatě okrajová záležitost hlediska obecné medicíny, ale pro ty lidi je to samozřejmě nesmírně důležité. Já sám teda vyšetřuju vlastně téměř všechny české a moravské transsexuály, takže já jich mám denně třeba z jednoho, dva, jo. Ale co se týče té kombinace, hlavně male to female, velmi často jsou homosexuální, to znamená, jsou to biologický muži, který se líbí ženy. Minule jsem jednomu řekl, paní, vy jste lesba. Protože jsou lesby, protože ta homosexualita se neurčuje vůbec na základě toho, jaké tělo ten člověk, ale čím se cítí. A když se někdo cítí být ženou a zamilovává se do žen, tak je to zkrátka lesba, i když má penis a ne vagínu. Tedy muže a ženu nedělá přeci penis nebo vagína. To je to o té identitě. A není to šťastná kombinace, je to stejně nešťastná kombinace, jako kdyby nebyla homosexuálně orientovaná ta pacientka. Protože zkrátka tady nejde o to, s kým člověk spí, ale jde o to, že ten rozpor mezi cítěním a tělem tam přetrvává nezávisle na tom, na té sexuální orientaci. Já bych měl poznámku, možná profesor Vejce o tom dokázal mluvit mnohem podrobněji, zasvěceněji. To, co se třeba řeší ve studiích, které se právě zabývají lidmi, kteří to z nějakého důvodu nemají takové úplně jasně posazené a nemusí úplně mít to nějakou patologii. Jako z vašeho pohledu ano, ale tam můžou být jiné situace. Tak vlastně se tematizuje i to, že ono to jakoby není tak, že jo, jako v tom duchu jako upravíme software, že to není tak, že jako dojde teda k té tělesné změně a pak vlastně ty lidé jsou totéž, co muži a ženy, kteří prostě neprošli tohletou zkušeností, jo? Že přece i tahle zkušenost v tom hraje nějakou roli, jo? Jenom jsem chtěl zdůraznit, že i z hlediska potom zkoumání toho, co je ta identita, tak vlastně se nedá úplně asi jednoduše říci, to jsou lidé, kteří teda jako projdou úpravu toho hardwareu a oni už jsou teda jako ty muži a ty ženy. No, že asi jsou, že jsou. Zkušenost. No ano, ale je to něco přece trochu jako jiné. No. Je to komplikovanější, ale myslím si, že jsou muži, i když nemají třeba penis, protože zákony všichni si nechají dělat uměle. To se nespochybnilo, jenom. Jo. A dokonce jsou mužnější než ti muži, kteří se tak narodí. Já jsem se podělal, já jsem se chtěl dotat k tomu, jenom
vytáhnout data jakoby úplně z nějakých konkrétních grafů nebo z hlavy, ale u těch, oni ty hračky, to by možná asi taky kolegové věděli víc, oni mají vždycky nějakou edukační roli na to, v jakém místě se potom ten jedinec bude nacházet v dospělosti, protože oni mají třeba nějakou iniciační roli. Jo, a tam je zase u těch hraček těžké, jak moc svobodně si vlastně to dítě bude hračky vybírat a jak nesvobodně si s nimi bude muset hrát to, co je jakoby správné, co mu ty rodiče dají, protože vzpomínám, teď jsem promítal na ekologii znovu Nanuka a je tam záběr na toho malého Nanukova jakoby syna, to je jeho syn, a jakoby jeho syna, co střílí jakoby s Nanukem, se svým tatínkem do toho sněhového medvídka, ty šípy, takže si vlastně hraje a ve skutečnosti dostal tu roli toho ovce. Takže já myslím, že je to fakticky, už jenom to slovo hračka, je už zase bude možná kulturně hodně determinující, co to vlastně má v té kultuře znamená. Jestli si hrajeme tak, jako si hrají, já nevím, třeba tamhle Indiáni nebo v Jižní Americe pykmeny. Ale nemám teď v hlavě grafy a ani příklady, ani technologická pozorovatelnost, aby to vyvíjeli, co by se stalo, kdyby si nějaký chlapec, Jano Molo třeba v Praze se nechtěl hrát s chlapeckýma. Oni jsou hodně takový agresivní a válečnický, jejich festival vždycky skončí s tím, kde se všichni pobijou a pak se musí odstěhovat, takže jako chlapeček, že by si s tím nechtěl hrát, tak chtěl hrát s otíčím, co by mu ta kultura řekla. Toto nevím, ale zkusím to dohledat, podívat se na to. Jak já jsem tady říkal, 19. století bylo pro holčičky světlený den. To říká asi všechno, že ty barvy jsou fakt, tady je perfektní nápad, perfektně jako připomínka, ty barvy zase nebudou šťastným nějakým tím gender, jako biologicky determinovaným genderem, protože fakticky 19. století je bledě modré. Dobrý film z 19. století bude pro ženské šaty používat bledě modré. Špatný film použije. No, jenom dvě poznámky, možná jako, že přesně jako, bych chtěl ukázat, jako, jak na to pohlížet jako z hlediska kritických metod. Za prvé je potřeba se položit otázku, co to znamená dětství v těch různých kulturách. To je výrazně konstruovaná věc. Dětství, tak jak ho známe my, jak je vlastně definováno, že s tím souvisí třeba to, že jsou hračky, že je dětské oblečení zvláštní, které není jenom jako malá kopie toho oblečení pro dospělé, že vůbec jako vzniká dětství jako samostatná sféra, tak to je výrazně něco, co se skutečně etablovalo vlastně v konce 18. u těch vyšších vrstev a průběhu 19. století i u těch vlastně vyšších. Předtím prostě nic takového nebylo, předtím to byla jedna životní etapa. Vidíte to třeba to oblečení velmi dobře, prostě ve středověku neexistuje dětské oblečení. Nebo teda existuje jako malé, ale nejvyšší nějak na obrazech, na obrazech je to jiné. Přesně tak. Ty děti jsou oblečení jako malí dospělí. Dneska je situace úplně jiná, že to je věc číslo jedna. To se samozřejmě asi výrazně podle různých kultur liší a lišilo i historicky. To je jedna věc, že když se dovíme, co znamená hrát, co to je hračka, tak jako musíme trochu dojít k tomu, jo, že není žádná samozřejmě, že dneska máme hračkářství a je celý hračkářský průmysl, reklamní průmysl, který se tomu věnuje, že to taky vzniklo jen tak jako samo od sebe. A druhá věc týkající si těch hraček, to přesně jakoby slouží potom, když si proskoumáte, co to znamená to dětství, tak pak je možná zkoumat vlastně přesně tu funkci, jakou ta hračka má. Těch hraček, které známe my, tak jako je to poměrně běžné, že? Nebo jako je to zjevné. Že? Ty děti vlastně dělají činnosti, které jsou spojeny genderově, které jsou konotovány právě s tím, jestli jsou to muži nebo jsou to ženy. Tak holčičky si jedají s kočárkem, s malou kuchyňkou a s panenkami. Tam je jasně, že ta cesta napojená k tomu, že ta společnost funguje tak, že je žena ta, kdo dominantně se stará o rodinu a dělá domácí práce, zatímco ty chlapci se jedají s těmi autíčky, protože prostě to je zase jiná, to je spíš ta produktivní vlastně oblast té lidské společnosti. No, ale tohle není nějak jako přece žádná samozřejmost, to je tak, že to je vlastně to, co dělají muži a ženy v té společnosti, tak se tam vlastně přenáší potom do toho života dětského, do té hry, která vlastně v tom dětství má velmi, velmi vlastně specifickou úlohu, přesně tu jakoby edukativní, socializační. No, ale i tohle se v těch kulturách
taky takovou otázku, jenom podle toho, co říkal pan doktor Vláka už o těch výkladech toho žebra, že pro mě, ale tak si říkám, proč tím pádem i ta křesťanská civilizace vlastně v té minulosti byla v podstatě patriarchána. Nebo řekněme, proč tím muži byli chápaní jako často i, často v podstatě, aspoň ne, nejsem historik ani filozof, ale jako často mám pocit, že to bylo dramatika, že muži jsou nadřazení žena. Dokonce mám pocit, to je možná maličko jako odpočka, ale je takový odpůsledek, když se objevila vlastně evoluční teorie, která je na nás celé Darwinovská, tak když kolega tady z fakulty mi říkal, že je narazen na takový starý obrázek, který byl dost taková jako primitivní úvaha ničí nad tou evolucí a tam bylo, jako tam bylo takové to odbočování orangutan, gorila, šimpanz a pak byla černá lady, černý gentleman, bílá lady a bílý gentleman. Jo, jako vůbec zelená hierarchie zase lidí. Proč byla teda takhle kolika? Já to nabízím jednou jo, to jsou věci, které říkám, těm kačkám, já nevím, jo, já fakt ta střílím jako odpasuho z voleje, říkám, kdyby se přece musel chromozantami, co musí udělat. Prostě to není možný, jo, když tam je pan kouběr pál, tak chci ty hračky, přitom přece v tom dětství to musí nějak jako diferencovat, jako genetický, teda. Lučí příkladu, jak jsem psal teď na to, že přišla na naprosto primitivní myšlenku, že pokud geny objevují na určitiny, jo, pokud ta pozitivá přední určitina je nepotivním slovním, stromové doby, tak potom ty pocity závratí jsou velmi pravděpodobně skončou na ty stromové doby. Jo? Závrat jako přestřelený strach se říká, že každý lidov si aspoň jednou ze života něco zlomí, když zvládne. Takže kdo z nimi neměl takový ten přestřelený strach, tak možná se nedostal do toho rozhodovacího procesu, ale působ, jo. Faktem je to, že geny musí na tím způsobem uvědňovat i moje myšlení a celá ta ruční psychologa, je založeno. To, co tady říkal Roman, já tomu mám první poznámku, kterou teď je učíme naše studenty, a skutečně nemůžu proměnit ten diapozitiv, taky používáme se dvou důvodů. Když učíme nejenom statistického embrya, ale celou asistovanou reprodukci, tak tam je evidentní, že společnosti jsou výrazně interesované ve smyslu mužů a všichni se snažili mít mužského potomka. To je zřejmé, Asie a zejména Indie to měla jistě, že byly jiný, protože není důchodné pojištění, se jim zůstává u nás, dcera odchází a manžela, tak se žije potřeba dát jenom, takže správná strategie je nic není synu a není žádnou dceru, protože když mám žádnou dcer, všichni odejdou, musí jí dát jenom a tím pádem se o někdo jako nepostará, takže tam je obrovský tlak na mužského potomky a dneska ten celý indický průměr je už 986 máme, to jsou provinci, kdy to ještě mní a ve finále Indii chybí asi 30 milionů mužů a Číně asi 40 milionů mužů. Žen, že ti tam muži jsou právě často kořistí těch jako Satriát a podobně, blablabla. Tam se jedná ale ještě o věc, kterou mě možná nemusím v tuhle chvíli domyslet, a to je to, že opravdu až v 70. letech 19. století vlastně byla objevena mitóza a mejóza, a ta představa rozmnožování byla taková, že prosím pěkně sperma je sperma. To znamená, že to je sít, že to je semeno, a že mu zasevá to semeno do země stejným způsobem, jako rodin zasevá to semeno do té půdy. To znamená, řečeno dnešní nabírkou, teoreticky všechno dává muž a žena do toho dává jen ten kyslík a ty živiny. A skončil parková, je poslanský detail. Uvážit to, že jeden mluví to, že když žena byla těhotná, takže neměla menzes, tak co jiného než ta představa, že ta krev se nějak přeměnila v tkáně toho embrya. Takže všechno do toho dává muž a žena vlastně do toho dává jenom tu výživu, což má dvě docela zajímavé souvislosti. Všichni se snažili teda mít ten mužský potomka, protože vlastně ten nesl ty geny, třeba mělo za to, že vědomáte na mužské spermě, druhé ženské, tak se třeba jedno hlavně se třeba obřezávalo, a to je to klasická věda. Ale opět to není důležité. Důležité je, že jsou
jsou úsobní výšledky. Za prvé to, že tam byla ta představa, že v té spermii prostě musí být ten homunculus, ten maličký človíček, který vlastně jenom v té děloce roste. Potud představa, že v tom prvním člověku, tam Adamovi, to celé lidstvo muselo být schováno jako ty ruské matrošky. Odtud představa, pokud jste viděli Monty Pythonu Winning of Life, tak odtud ta představa Every Sperm is Sacred, protože pochopitelně, pokud jste spermí ten člověček, pak to teda má svůj význam. A za druhé to přispěl to našim připomínáme z důvodu filozofie vědy, protože když se v 17. století objevily první mikroskopy, tak 1694 je první pérovka spermie, a pochopitelně tam je ten homunculus, když lidi tu spermii namalovali, tak tam je ten človíček v té porodní poloze, který prostě jenom čeká, až vyroste, což je docela drastický obrázek, protože v přírodě vidíme pochopitelně to, co jsme přijeli. No, pokud lidi byli přesvědčeni, že tam ten človíček je, nebo tam pochopitelně lidi, jsem absolutně přesvědčený, že spermie za to za 2013 jsou stejný, velmi podobný, jak je v tom 17. století. Takže i ta trochu znervozňující představa, že i v našich učebnicích vždycky tam pokrata elektronového mikroskopu a pak vám tam malíř namaluje obrázek, abyste věděli, co tam máte vidět. No, takže možná ta příroda je takový ten Rorschachův test trošičku, takže tam vidíme pouze věci, které jsme připraveni vidět, takže možná taková ta mužská nadvláda může být tady z tohoto důvodu, že nikoho vlastně nenapadlo, že existuje oocit a 50% grafické informace, kterou to máte. Já trochu se vrátím k té naší debatě a argument proti tomu sociálně konstruovanému genderu, o kterém kolega mluvil. Existuje krásná kniha, která se jmenuje Calpitione, jak se jmenuje, ten autor, já si to nedovedu jak zapamatovat, ale ta knížka se jmenuje Jako příroda stvořila, tak se jmenuje ta kniha, vřele doporučuje. Jako psal té knižce případ, který je v sexuologii velmi známý. Největší sexuolog posledních let, John Money, v 50. letech byl mladý, nadějný a nadšený. A obrátili se na ně jeho rodiče s tím problémem, že při obřízce ta se nepovedla, sklouzla ruka tomu, co obřezával, a upálil tomu chlapečkovi jejich celý penis. A co teď? Penis nejde naší zpátky, že? A ten John Money, který byl tehdy nadšený sociální konstruktivista, řekl, no, teď bude nejlepší, když ho budete vychovávat jako holčičku. Když teda už nemá ten penísek, tak mu řízneme i varlátka, uděláme mu umělou pochvičku a pak ho budete vychovávat jako holčičku. A skutečně udělali mu umělou vagínu a vychovávali ty rodiče jako holčičku. Růžové šatičky, panenky, to všechno tam nějak fungovalo, i když neúplně, ale nějak to fungovalo až do puberty. A najednou přišla puberta a on neměl varlata, takže žádný testosteron nebo něco takového tam nehrál roli. Ale ten kluk se začal cítit, nevěděl o tom, že se narodil jako a že byl předělaný, ale najednou se začal cítit nekomfortně, stále narůstala ta tenze, bylo mu 16 a změnil si pohlaví úřední a prohlásil, že je klukem, bylo mu 19, nechal si zašít pochvu, nechal si udělat umělý penis a začal žít s holkou, a v mužské roli naprosto upozornil, nevěděl, že se narodil jako kluk a že byl tímhle způsobem mutilovaný. Pak spáchal sebevraždu, protože zkrátka to bylo hrozně těžké pro něj, celá ta situace, takže dobře. Ale já myslím, že je jasné, já nebudu to rozvádět, co tím chci říct. Já jsem chtěl jenom reagovat na to křesťanství, vlastně na ten střed těch
té interpretace. Já bych to bylo zase opatrný v té jednoduché věci, že křesťanství samo o sobě asi nelze dojímat z hlediska aspoň archeologického projevu u nás od raného středověku do nějakou vrcholného středověku jako jednotnou kulturu, která žila nějakou normou. Ale je to vlastně jakási společenství lidí, kteří tu normu vykládají. A oni vlastně vykládají ve smyslu, co je muž a žena a jakou roli má muž a žena mít už ty začátky diskuze raného středověku, kolik může mít muž žen, nebo ten vládce žen vůbec nebyly tak jednoduché, jak se to posleze v raném novověku vlastně institucionalizovalo. Takže to je jedna z těch věcí. My to třeba dobře sledujeme na některých ukazatelích, už jsem o tom tady několikrát mluvil, třeba rozdělit manipulativní chování, jak se to mění v rámci vůdce, jak se ukazuje, že vlastně i tyhle manipulativní funkce, což by vlastně funkce genderové, nemají konstantní průběh a v některých fázích těch období se genderové rozšiřují, ty manipulativní chování se rozstavuje, tam velký pohlavní dimorfismus, naopak v některých se více slučuje. Ale co je hodně zajímavé, že se jakoby mnohem více těch manipulativních funkcí v době holocénu feminizuje mužská manipulativní činnost, než ta ženská. Jakoby muži mnohem více se vstupovali té manipulativní činnosti blíže té ženské zátěže. No a já ještě jsem k tomu chtěl říct, že by to pro nás bylo hodně nebezpečné to vlastně interpretovat z dnešního pohledu. Mě se myslím, že jak tam Marko ukázal tu spermii a že tam v tom mikroskopu vlastně něco vidíme, co my tam dneska nevidíme. Já právě z tohoto já mám ten strašně velký strach, že my ve skutečnosti tou konstrukci, že my to do toho vlastně vnášíme. A je docela možné, že mě by právě zajímalo, ale teď ne v žádné kontroverzi nebo v nějaké diskuzi, to mě by zajímalo, jak moc ten člověk prožíval sám sebe negativní z hlediska toho, že jsme mu to zkonstruovali, že jsme ten svět takhle postavili, třeba binárně. A jak moc je to skutečně biologický proces. Je to něco jako mezi rozdíl mezi filogenezí a evolucí. Jo? To je to, co jako asi tam... Já vás jenom do diskuze a já jenom tak jako avizuju, že bychom se pozvolna chýlili ke konci, čili jenom se orientačně zeptám, jestli ještě jsou nějaké dotazy z pléna. Pokud ne, tak prosím, Miro. Já myslím, že nejsme vůbec v rozporu, protože já jsem říkal, že ten koncept genderu, ten přesně umožňuje studovat jakési rozdělení, tam, kde ty věci souvisejí, jak souvisejí, co se pak děje v té společnosti. To, co se stalo, je na to ještě jiný úklad, ten případ nebyl daleka jeden ve skutečnosti, zejména ve Spojených státech, přesně 50. léta, to se dělo poměrně běžně. Bylo se to přesně v situaci, kdy se to dítě narodilo takzvaně jako pod normou, jo? Třeba jako ten penis byl příliš malý. Ta hladina byla nějaká zdeformovaná, něco podobného. A tam se skutečně dělo to, že ti lékaři, a tam zase vidíte, už jakoby ten mocenský, ten diskurs, který to vlastně formuje, protože přece, když se rodí ten chlapeček, tak musí mít ten penis, jako tak, aby se dalo očekávat, že bude správně fungovat, že to je vlastně důležité i pro tu jako sociální začlení, že pro ten jakoby standardní život ve společnosti, že jo. A tam se přesně dělá vlastně výrazně jednostranná rozhodnutí těch lékařů, kteří řekli, tak tenhle je moc malý, to takhle nemůže být, radši z něho teda uděláme holčičku. No, to zdaleka nebyl jeden případ, ale ve skutečnosti to není jako představa, že jako my jsme vlastně chopní konstruovat to pohlaví, ale nevím, že to vycházelo z toho, že přesně jako by se řeklo, nedošlo vlastně k tomu oddělení, řeklo se, tak tenhle ten jako nebude dobrý kluk. No, to nebude fungovat, takže to uděláme jinak. No, čili spíš se myslím, že jako se na to dá koukat i jako trochu jiný pohled, ale jinak souhlasím. Já jsem byla, že možná to je taková hloupá trivialita, ale když pracujeme s těmi gendry a pracujeme s tím, že řekněme biologické pohlaví je jenom jedním z faktorů, který nějakým způsobem formuje, tak proč jsou ty gendry vlastně taky dva? Je čistě jen taková překa. Kolegyně to vysvětlí. Já teda, jestli se můžu ještě napávat, že jako to dneska předmětem diskuze a myslím si, že jaký se dobla diskuze vlastně o vyvrcenici těch kodů biologické pohlaví džentra, co by se s tím nevěděl. Ale samozřejmě jako teorii o tom, jestli džentr je binární, nebo jestli je džentr nekonečně, nebo jestli je džentr jako jeden a nějak takové to kontinuum. Mně to právě mě podobají, to, co tady bylo dneska prezentováno. A teď samozřejmě jde o to, že jako tak
znamená, že nějak esenciálně přejímá i předvídatelnou strukturu. A to, proč se používá gender, ale to nemusí být úplně jasné, z každé teorie vyplývá, a není to jednotná věc, jo, že bychom měli všichni jako v těchto oborech jasno, jestli je gender bipolární, jestli ty kategorie jsou kompatibilní nebo diametrálně odlišné, jestli tam něco esenciální, to jak vlastně funguje. To je přesně jako diskuze, které se vedlo, a to, na čem se to láme, je vlastně jako udržení smyslu oddělení toho genderu od toho biologického pohlaví. Kde si dovoluju dnes, řekla bych, trošku jako to, co to zajímá mě, zkusila bych nabídnout perspektivu, která možná může být užitečná pro další přemýšlení. Témata týkající se reprodukce tady byly diskutovány z různých pohledů. Ať už se to týká toho, co se představuje, že s někým dětem děti nebo vypadá, tak to vypadá, to, že to nebo děti, nebo že vůbec může mít děti etc. No a zase jako v tom lidském životě ta reprodukce není jenom ten samotný biologický akt a potom to těhotenství, ale je to přesně všechno to, co se navazuje a to. A je to spojené s něčím, čemu se prostě v obecnosti dá i těch společenských hráčů spojenci reprodukce. A moje perspektiva, kterou nabízím, je, že když mají gender jako sociální kategorie, ať už jsou ty kategorie muž, žena, nebo něco mezi tím, nebo jak bude, ale řekněme si, že to je rovina, která se rozhoduje o tom, jak bude organizovaná reprodukce. A zase, po reprodukci to je jako chápu v širokém smyslu. A ty kategorie, když se na tom tuto perspektivu podíváte, tak jsou vlastně přesně o tom. Prostě v ideální ideální představy reprodukce, tak jak jako i sociálně zažíváme, je muž, žena a to jsou kategorie organizující reprodukce. Pak jsou nějaké reprodukce, někdo ty děti mít nechce, někdo si postavil reprodukce, představuje ještě úplně jiné věci a tam se pak z toho jako odvozují ty další věci, které jsou mužskosti, ženskosti, jak souvisí. Ale myslím si, že není úplně špatná ta perspektiva, že gender je kategorie vztahující se k tomu, co se děje ve společnosti a že toho, co jde, je skutečně organizace reprodukce. Uvedení hlubší do genderu a ještě se zeptám, kolik pan ministr ještě chtějí něco do diskuze. Pokud ne, tak ještě poprosím o závěrečné slovo. Prosím vám, já jsem chtěl všem poděkovat, hlavně vám, že se na nám přišli hlavně, že jsme tady mohli sdílet do toho odpoledne. Podle mě to zase jeden z těch zajímavých zážitků, setkání, hlavně asi pro mě, protože to byla jiskřivá diskuze. A byla jistřívá v tom, že nás dotýkala z těch našich zaběhnutých světů, ve kterých už jsme si jistili, ve kterých už nepřemýšlíme, byla zdrojem a najednou zjistit a potkat světy, které jsou úplně jiné, myslí úplně jinak a nás to donutí možná taky o naší práci přemýšlet. Je na té diskuzi dneska zajímavé to, že je to vlastně naše práce. My jsme intelektuál, kteří mají v světě přemýšlet a nabízet různé jaksi návrhy k řešení těchto intelektuálních problémů. Na druhou stranu jsem hrozně rád za pana profesora Weise, který vlastně nám ukázal, že to naše myšlení není odtrženo samo od sebe, že může být někdy vážné důsledky, že může jaksi být i bolesky, takže jaksi ta naše práce nemůže být jednoduchý relativismus v tom, že všechno je vlastně jedno, protože to jedno je, není, kdy je to fakticky závažné a já bych rozuměl panu profesorovi, že ve své praxi pořád pokračovala s tím, že je muž a žena, ale nám bych doporučil, aby jsme si řekli, že to s nima není až tak jasné.